Přátelé, protože když tak, aby se jenom potřeba zeptat, tady tohle tu třímou baterku bys nemohl dát? Ne, nedal. Ne, nedal bys mi tuhle tu třímou baterku, jenom baterku. Tuhle tu třímou baterku bys mi nemohl dát. Ne. Ne, nemohl. Ne. Už jste se mě ptal asi 20krát a já vám 20krát říkám, že ne. Jo, že ne, že tuhle tu třímou baterku mi nedáte. Ne. Ne. Ne, tak ne. Na shledanou.